Dobrý den, já jsem Mirek a rozhodl jsem se pro vás natočit video ze Squad Battles odměn z Elite 2. Myslím si, že by tam něco padnout mohlo. Teď jsou v balíčcí záložníci De Bruyne, Bruno Fernandes a Kimmich. Za Bruna Fernandéše i za De Bruyne bychom byli rozhodně rádi. Jsou to skvělí hráči a myslím si, že kdyby nám padli, vůbec bychom se nezlobili. Tam máme další soupeře, ti nás teď nezajímají. Máme tam ještě dva balíčky, co jsme uhráli. Myslím si, že můžeme začít. Tak, začneme. Tak. Ráde, walkout. Začínáme walkoutem. Němec, SO, Hummels. Hummels není špatný. Je to velice pěkné, je to 86, je to zdarmo, by se dalo říct, je to pěkné. Potěšilo to. A ještě by to mělo být prodejné. Ano, je to prodejné, tak to je paráda. K tomu máme Lacazette, nějaké duplikáty, to je pěkné. Pak jsou tu další jako hráči jako Gosens, tož ne. Je to italská liga, Němec, to se může také někdy hodit. Ne, jdeme na mega balíček, což je 35 kápek. Uvidíme, co je 35 kápeku. Ráre, walkout, je to modrý, ale toty to není. Kamerun, branář, Onana. A je to modrá kartička. Je to walkout, je to pěkné. Sice to není ratingově walkout, ale my to využíváme furt do SBCček, takže je to perfektní. A za ním bude něco. A za ním je Cigánko, Virian Jose a nějací další. Máme tam nějaký jeden duplikát. Tak uvidíme, co je. Tady je trenér toho Pixelneme. Ochránce a v duplikátech je Maros. Je tu nějaká oslava, která se jmenuje Karate Kupy. Nevím, co je to zač, ale zní dobře. Pak jsou tu nějaké ligy trenéra, dres portugalský. No a to je všechno. Jdeme na další balíček. Zase je to mega balíček, tedy 35 kápek. Uvidíme, co se objeví v tom. Ráde. No walkout. No board. Je tam. Suso. Suso ani špatný. Je to 81. Suso vedeva Davidu z kampaně. Kastaně, Lalana, Borcha. To nejsou špatní hráči. Hlavně španělská liga. Já teď skládám ligovku. Tak teď se mi tam hodně španělská liga hodí. Hlavně hodně klubů, kterých nemám doskládaných. Mám tam asi 7 nebo 6 klubů poskládaných. 20. Tak každá liga se mě hodí. Takže jdeme na další balíček. Prvotřídní balíček hráčů elektrů. Takže je tam. Ráde, no walkout, no board, ani. Takže je tam Rulli. Rulliho tuším, už jsme do nějakého SBCčka dali. Ano, dali. Je tu zase Robben. Robben nám padá v poslední době furt. I když už není v Bayernu, je to potěšující. Se to ukáže. Tak. Můžeme jít dále, je tu balíček smíšených vzácných hráčů, předposlední balíček, tak uvidíme, co bude s něj. Dále, no board, no walkout, takže tam je Madison zlatý, to není špatná karta, lesbíšička se tu někdy hodit bude. Sanson, který stál, to je Pizarro, nějaký stříbrný bronzový hráči. Tak,
A půjdeme teď na poslední balíček tohoto videa. Zácný hráč za CLK 75+. Tak uvidíme, co bude v něm. Rare. No board, no walkout a bude tam 79 Borja Iglesias. Otáze mi to jméno. Tak. Jinak, dnes jsme složili Roy Keena a Dybalu, kteří nejsou špatní. Odehráli jsme s nimi pár mačů. Hrajeme ještě o jar zabavu. Uhráli jsme si Suareze, kterého teď zkoušíme nahrát. Poskádali jsme si i Mike'a Owna včera, který nehraje vůbec zle. Ale zatím ho máme na lavičce kvůli Suarezovi, zkoušíme ho teď hrávat. Takže asi tak novinka v našem týmu. Dybala má Chemsta je Čarostřelec, Kin má Dynamo a Suarez má Lovca a Oyarzabal má také Lovca a Owen má také Lovca. Tady dáme Ovnově, teda Oyarzabalovi ještě smlouvy. Doufám, že se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr a zatím nashledanou. Ať máme 1000 odběratelů a můžeme začít streamovat. Zatím, čus.